No ahoj, vítám vás u nového videa a tentokrát to je můj typický den u koní. Jak to vlastně probíhá, když jdu ke koním? Buď jdu jezdit na jízdárnu, jezdit ven, anebo něco dělat se mě. Dneska společně půjdeme jezdit na jízdárnu. Ale samozřejmě veškerá příprava začíná doma, takže hezky si nanesu krémink, napiju se, svážu si vlasy a vyberu si oblečení, ve kterém pojedu. Moje výhoda je, že jezdím už vlastním autem, takže si tam můžu krásně smrdět prostě v tom koňském oblečení, takže mě už nikdo nedostane k tomu, abych se převlíkala v šatně, ale hezky se převlečeme v pohodlí domova. Vezmu si svoje stoletý botky, který už nosím jenom ke koním, protože chodit v tom mezi lidi by byla ostuda. Sednu do auta a jedu. Trvá mi to autem tak 25 minut a můžete vidět, že i když jsme za Prahou, tak tady je spoustu zvěře. Na koních si krásně zaparkuju, vylezu a první, kam moje kroky směřují, je do šatny pro oblečení. Cestou samozřejmě potkáme další zvěř, takže by bylo trestný jí nepohladit na bříšku. Ale pojďme, už pokračujeme. Tady můžete vidět, jak to máme krásný, takhle si můžete u nás posedět, dát si něco k jídlu. Ale jdeme už do té šatny, vyndáme prostě všechny věci, co budeme potřebovat, což budou hlavně boty, taky to bude jezdecká vesta a v neposlední řadě i helma. Ze šatny pro lidi míříme do šatny pro koně, neboli do sedlovny, protože já jsem ten typ člověka, co musí mít všechno nachystaný předtím, než jde cokoliv dělat s koněm, protože mě nebaví jakoby vyndat si koně a nechat ho stát na uvazišti mezi tím, co já nosím milion věcí. Takže si to krásně připravím, dneska jsem si dávala věci takhle do mečáku, ale úplně nejvíc klasicky koně připravuju normálně na uvazišti, že bych neměla jak tam postavit ten mobil, takže většinu videí uvidíte tady z myčáku, vezmu pamlsky, ohlávku, no a samozřejmě jdeme pro ten hlavní hřeb dnešního videa a to je kůň. Budeme předstírat, že se těší i na mě a nejenom na ten pamlsek, jo? Samozřejmě nabídnu tady i druhýmu pánovi, no jdeme na to. Protože léto venku je 30 stupňů, tak hydratace není nikdy dost. Děcka, musíme pořádně pít, aby jsme na tom koni neskolabovali. Hned jak dopijem, tak se vrhneme na čištění, jo? Takže prvním začínám vždycky tady s tím hřbílkem, celý tělo mu tím promasíru, potom to krásně uhladím, tu srst a ještě odprachuji, tak jako vyleštím tady tím kartáčem. Dál si beru tady ten hřebínek na hřívu. Budu upřímná, ne vždycky hřívu rozčesávám, ale poslední dobou na to docela dbám. Já teda často mu dávám hřívu do copánku, ale teď koní má rozpuštěnou a nesmíme zapomenout na kopyta, ty se dělají před i po ježděním a můžete vidět, že on tam má docela dost toho bordelu a to je hlavně z toho důvodu, že prostě není ve travnatém výběhu, ale stojí v hliněném výběhu, protože nemůže chodit na trávu moc. Takže tam má se vždycky prostě spoustu hlíny, která je potřeba vyndat, aby tam nebyly hniloby. Bez čeho v létě nedáme ani ránu je repelent. Vevnitř v tom repelentu mám úplně jiný repelent, než je na té flaštičce, jo, takže neptejte se mě, co to je za repelent. A teď už jdeme sedlat. První dávám dečku, někdo dává to rovnou, jakože dává i sedlo s dečkou najednou, ale já to mám ráda takhle jednotlivě, protože se mi to líp všechno kontroluje, než vždycky zkontroluji, jestli dečka je správně nandaná, potom na to dám sedlo, to taky milionkrát zkontroluju a potom podřešník. Teď si můžete užívat chvilku, kdy bude Erou bez masky, protože asi víte, že má rakovinu očí, takže ve většině videí ho vždycky uvidíte s maskou. Ale nebojte, nebojte, nebudou to všechny videa. Ale v létě samozřejmě, když svítí, tak moc nechci, aby byl bez masky. Tady už nadávám teda uzdečku a můžete vidět, že občas to je docela boj, protože já na ní mám přivázanou tady tu speciální masku na ježdění, která je fakt parádní mimochodem. Ale prostě je to boj nadat všechno najednou. Samozřejmě všechno stokrát zase zkontroluju, krásně všechno zapnu, aby to sedělo tam, kde má. A tady můžete vidět, jak poník vypadá v celé jeho kráse. No ale teď přecházím na řadu taky já, že jo? Nelítostně odkopnu svoje špinavé boty a nasoukám se do těch krásnějších jízdeckých bot. V mezičase samozřejmě nezapomenu pomazlit koně. Viděli jste, jak mi čuchal k těm botám? Aha.
takže asi mu smrdily ty moje bílé boty. Co si všimla až teď? Nandám si všechny bezpečnostní prvky a můžeme jít na jízdárnu. Tady vždycky ještě než nasednu, tak dotáhnu a potom nasedám ze stoličky, protože prostě nechci si zaprvý ničit záda tomu koni, abych furt nalízala zleva ze země a taky si nechci křivit sedlo, který mám nový a byla bych ráda, kdyby mi vydrželo velmi dlouho. No a potom jdeme krokovat, to je základ všeho. Po vykrokování ještě finálně dotáhnu a můžeme začít pomalu pracovat. Chtěla bych předem říct, že teď máme novou trenérku a začínáme pracovat úplně jinak, než jsme doteď prostě byli zvyklí. A možná víte nebo nevíte, tak já jsem si ho obsedala sama s mojí kamarádkou, takže samozřejmě nikdy jsem předtím koně neobsedala a nepřiježďovala. Tím pádem se tam vybudovalo spoustu zlozvyků a chyb. No ale hlavní věc, na kterou se zaměřujeme teď s novou trenérkou, tak chceme, aby odboural to, že on na jízdárně prostě je ve stresu. A je ve stresu z toho důvodu, že prostě párkrát, když něco začal dělat špatně, tak jsme ho potrestali místo toho, aby prostě jsme ho uklidnili a zkusili to znova a on si tady ty věci strašně pamatuje a on prostě potom stačí, že já stuhnu v ruce nebo cokoliv a on se prostě neuvolní, začne zrychlovat, začne panikařit. Tady můžete vidět, že my jsme měli asi 3 tréninky s tou novou trenérkou a ten kůň je úplně jiný. On prostě vytahuje se krásně dolů, o to nám jde, protože on prostě jak panikařil, tak byl zvyklý chodit tak jako zaseklej a stuhlej. Takže my prostě teď jenom chceme, aby se dokázal sám takhle vytáhnout, pofrkat si, uvolnit se. A je to neskutečný, ten rozdíl, co za těch pár tréninků je. Ten kůň normálně jeho baví najednou zase pracovat na jízdárně. A můžete se těšit třeba na další videa, i třeba přímo z tréninku, protože mně to přijde jak kouzlení. No je to magie, to, co se tam děje, jako. A samozřejmě nemůžeme odejít bez toho, aniž bychom po sobě uklidili, nejsme žádný praseta. No a nakonec pomazlíme a jedeme to celý na novo, akorát v obráceně, takže nejdřív já se slíknu ze všech věcí, napiju se a potom slíknu koně. Některý koně nenávidí sundavání, nadávání uzdečky, ale on prostě vždycky je strašně kontaktní a vždycky, když mu sundám uzdečku, tak on se prostě chce pomazlit. A nebo když mu ji právě nandávám, tak on se úplně mi hrne do těch rukou, abych už mu ji nandala. Jako absolutně nevím, jak jsem ho tady to naučila, ale prostě je to tak. A je to fajn, jako nestěžuji si, rozhodně lepší, než kdyby prostě uhybal předtím a dával hlavu nahoru. Stejně tak jako sedlám všechny díly zvlášť, tak i odsedlávám a to hlavně z toho důvodu, že já nechci mít tu spocenou dečku přilepenou přímo jakoby na té kůži toho sedla, aby prostě mi zkrátka vydrželo to sedlo díl. A tady můžete vidět, že ještě mu rozplejtám 100 let starý zapletený copánek, vzhledem tomu, že nosí tu masku, tak většinu času má minimálně vepředu ten copánek, aby mu to nevadilo do očí. Potom ho opláchnu tam, kde je spocený, někdy když je velký vedro, tak prostě ho opláchnu celýho, jde do výběhu. A to je jeho konec pro dnešek, ale můj konec to není, protože já musím ještě všechno uklidit a to je moje nejméně oblíbená část tady to, jo. Všechno odníst, já už prostě mentálně jsem nastavená, že už jedu domů, ale není to tak. Nejdřív musím všechno uklidit a samozřejmě já nejsem žádný čuně, takže já po sobě uklízím, já po sobě zametám a tak dále, protože nebudu dělat ve stáji bordel, jo. V šatně zase všechno zandáme zpátky, abych to tam příště zase našla na stejném místě a nemusela to nikde hledat. No a tady to video se pomalu chýlí ke konci a tím bych vám chtěla říct, abyste mi dali like, odběr, nechali komentář a sledovali mě na všech sociálních sítích. Tak se mějte!